Příjemný dobrý večer, vážení milí posluchači. Naladili jste si právě svobodný vysílač, od mikrofonu vás zdraví Vítek. Já vám přeju hezký, příjemný dobrý večer. Jsme rádi, že jste si nás naladili. Doufejme, že s námi vydržíte až do konce našeho programu, našeho dnešního večerního vysílání. Exekutor je svobodné právnické povolání, ke kterému je potřeba státní licence. Výši odměny reguluje ministerský tarif. Jmenován je ministrem spravedlnosti. Soukromé exekutory má Česko od roku 2001. Do té doby tuhle práci měly na starosti soudy. V zemi je dnes téměř 160 exekutorů. A dnes si budeme povídat a vyprávět o exekucích, ale hlavně o exekutorech a jejich průniku do vrcholových pater české politiky a skupin exekutorů, které bychom mohli souhrnně označit jako nadneseně exekutorskou mafii, která důsledně lobuje za svoje zájmy skrze vybrané části politických partají a jednotlivé poslance i jejich asistenty. A dnes půjdeme skutečně natvrdo se skutečnými daty, s konkrétními firmami, politiky, souvislostmi i vazbami. Žádné nekonkrétní žvanění, chození po špičkách kolem horké kaše. Ale ukážeme si na exekutorskou mafii, která nepřímo zasahuje nejenom do sněmovní ulice, ale pokud máte dobrou fyzičku a moc se nezadýcháte, tak se s námi můžete vypravit v lovu exekutorské mafie přes Nerudovou ulici až nahoru k Pražskému hradu. Až tam chapadla exekutorské lobby zasahují. To všechno dnes uslyšíte u nás na svobodném vysílači, pokud se s námi rozhodnete zůstat. A proto už dnes přivítáme předsedkyni České asociace povinných, která proti exekutorské lobby dlouhodobě vystupuje, i když trošku malinko jinak, než jsem v úvodu nastínil, Denisa Rohanová. Deniso, vítejte. Dobrý večer. Vy jste předsedkyní České asociace povinných. Povinný znamená dlužník, tedy ten, po kterém jsou vymáhané pohledávky exekutorem, abychom vysvětlili ten termín povinný. Lidé se na vás obracejí s různými problémy nebo vás žádají o rady. Co máte v popisu práce v rámci České asociace povinných? Co je vaším denním chlebem? Protože vy zpracováváte, respektive radíte nejenom těm povinným, ale zároveň děláte různé analýzy, postupy pro policisty, jak mají postupovat v rámci exekutorů. Co je vaší agendou? Naší agendou je v prvé řadě pomoci těm povinným ve chvíli, kdy sami nevědí kudy kam, nemohou si dovolit právní zastoupení a obrátí se na nás tou okamžitou pomocí. Nejenom toto je to, čím se zabýváme, ale je zatím spousta další práce, která není vidět, ale ve většině případů se projeví posléze. To je ta nejtěžší práce. Ano. To je ta. Já si myslím, že ve finále ji lidé ocení, akorát někdy jsou takový poněkud netrpěliví, když sdělíme nějaké naše vize, tak by byli všichni hrozně rádi, aby ta vize byla uskutečněna obratem ruky, nemožné na počkání zázraky do 3 dnů, a to my skutečně neumíme. Ale myslím si, že když už se k něčemu zavážeme a rozhodneme, že to pro ty lidi chceme udělat, tak pomalými kroky se nám to ve většině případů vždycky povede. Je těžké něco prosadit třeba i na úrovni policistů, anebo třeba i v rámci určitých legislativních změn zákonů, novel? Je to velmi těžké. Je to velmi těžké, protože proti vám stojí různé skupiny věřitelů, různí lobbysté. Proti vám v tu chvíli stojí i některé názory soudů. A vy máte kolikrát chuť se na všechno vykašlat, z těch jednání utéct, ale pouze do chvíle, než zjistíte, že existuje cesta, jak se dobrat toho výsledku, který by byl třeba nejenom pro povinné, ale pro všechny lidi nějakým přínosem do budoucna. Existuje vůbec tato cesta, protože oni mají nekonečné peníze, oni mají moc, oni mají justici, oni mají politiky, některé samozřejmě, a vy nemáte nic. Máme, my máme chuť servát, a to je podle mě důležitější než jejich kontakty. Myslíte, že to vždycky platí? A nebo to, že to vždycky vyjde? Ne, vždycky to nevyjde. To víme všichni, ale pokud se člověk tomu opravdu věnuje a jde za tou věcí a snaží se hledat řešení někdy třeba i na základě toho, že musí udělat kompromis, tak si myslím, že nějaké řešení, které posune věci do té správné roviny, se vždycky najde. Kolik vás proti ním stojí? Kolik vás je v organizaci? Se aktivně věnujete této činnosti? Úplně upřímně, v organizaci je nás nějakých 1500. Kdo se věnuje této činnosti, jestli máte na mysli tu činnost legislativní a podobné věci? To máte asi rozdělené, že? Ano, to je velmi úzký okruh vedení asociace.
Protože člověk tohle nevždy rád dělá zadarmo ve svém volném čase, přece jenom protože se musí nějak uživit. Tak to řešíte vy, protože to je velmi mravenčí a velmi stěžejní analytická práce. Jak to řešíme my? My všichni máme nějakou práci, nějaké zaměstnání a to všechno, co děláme pro lidi, pro asociaci, pro ty změny v těch exekucích, tak v 99,9% děláme buď z příspěvků členů, na které se snažíme tady nesahat, za celou dobu jsme šáhli asi na částku 5000 korun. A my všichni dáváme do tohohle toho jen to, co si dokážeme vydělat svojí prací. Koukám, že máte úplně stejné nastavení a stejnou strukturu v rámci financování logistiku jako Svobodný vysílač. Taky to děláme zároveň ve svém volném čase a večer, když nepracujeme přes den, přece jenom člověk pracuje. Přesně. A musí se nějak uživit. Ale abychom tady přišli k hlavnímu tématu, protože my jsme si představili Českou asociaci povinných, kolik vás tady zhruba je, co všechno máte na starosti, co všechno děláte, s čím se na vás lidé můžou obrátit. Ale abychom se tady přesunuli k našemu hlavnímu tématu dnešního večera. Já jsem přemýšlel, jak bychom tu politickou lobby v rámci exekutorů uchopili nebo mohli uchopit. A jako skoro u všeho jsem se rozhodl, že bychom to mohli udělat podle časové chronologie. A to také uděláme. Uděláme to tak, že se nejprve podíváme na ten úplný začátek roku 2001, tedy 26. leden 2001, to za chviličku, kdy se hlasovalo o exekutorském zákonu. Podíváme se na konkrétní známé exponované osoby, politiků, které hlasovali pro tento exekutorský zákon. A potom se vydáme, podíváme po jejich stopách až do současnosti. To se všechno bude krásně větvit a fantasticky propojovat a to prostě miluju, protože na čem jiném si můžeme prokázat exekutorskou lobby a v podstatě mafii, protože pokud někdo artikuluje nějaký společný univerzální zájem, tak můžeme o tomto seskupení hovořit jako o mafii. Tak na čem jiném si to můžeme ozřejmit jako na faktech, datech, číslech, osobách, firmách, smlouvách a popřípadě třeba i majetku dotčených osob. Takže psal se 26. leden 2001. A právě v této den se v poslanecké sněmovně hlasovalo pro zákon o soudních exekutorech a exekuční činnosti, takzvaný exekuční řád, zákon číslo 120/2001 sbírky. Všichni poslanci ČSSD, Občansko-demokratické strany, KDU ČSL a Unie svobody tehdy hlasovali pro tento devastující zákon. Jenom poslanci KSČM se zdrželi hlasování. Jednalo se konkrétně o 32. schůzi, 224. hlasování 26. ledna 2001, 16 hodin 2 minuty. A šlo o druhé hlasování, protože první návrh byl zamítnutý, ale tento byl schválený. Já to tady mám natvrdo s důkazy sjetinami z hlasování, se jmény a daty a tak dále. Tehdejší vláda Miloše Zemana poslanecký návrh exekutorského zákona projednala 3 měsíce předtím, konkrétně 16. října 2000. Vyslovila s ním souhlas a doporučila jej přijmout. To jenom, abychom si připomněli určité souvislosti, když se vrátíme na úplný začátek tohoto exekutorského zákona. Myslíte, paní Deniso, že i když se v těchto systémových partajích obměnila část toho fosilního inventáře politiků, tak právě tyto strany, tedy ČSSD, ODS a KDU ČSL, Unie svobody už neexistuje, nesou ten největší díl odpovědnosti za současný stav kolem neřízených exekucí. Mohli bychom to takto shrnout? Já bych si dovolila možná trošku oponovat. Můj názor je, že ve chvíli, kdy se schvaloval exekuční řád, nikdo netušil, jaká zvěrstva v budoucnosti ze schválení zákona, který měl pomoci věřitelům vymoci své pohledávky, protože všichni víme, že vymahatelnost na soudech byla okolo 3%, bude po dneska 18 letech tak obrovským problémem, jakým je. Podívejme se nejprve na to, jací politici proto hlasovali. Mezi známými exponovanými osobami, které pro tento exekutorský zákon zvedly ruku, byl například lídr kandidátky SPD do eurovoleb Ivan David, tehdy ještě jako poslanec ČSSD, stejně jako jeho kamarád Miloš Zeman, také ČSSD, současný prezident. Obě tyto osoby hlasovaly pro exekutorský zákon, který uvrhl statisíce Čechů do bezvýchodných dluhových pastí. Ale třeba i Václav Klaus starší, tak ten tady má nulu, což znamená, že nebyl přihlášený
To znamená, buď nebyl přítomný, anebo se odhlásil, aby byl takzvaně z obliga. Stejně třeba jako Ivan Langer, který taky nebyl přítomný, ale třeba pozdější premiér od roku 2010 Petr Nečas ODS, tak ten hlasoval také pro exekutorský zákon. Stejně jako Miroslava Němcová, také tu má Ačko, takže hlasovala pro exekutorský zákon. Stejně jako současný europoslanec Jan Zahradil, ODS, také tu má Ačko, hlasoval pro exekutorský zákon. Z KDU ČSL tu máme současnou europoslankyni Michaelu Šojdrovou, ta má Ačko, hlasovala pro exekutorský zákon. Vlastička Parkanová, pozdější ministryně obrany, hlasovala pro. Pavel Severa a tak dále. Z ČSSD hlasoval pro exekutorský zákon třeba Petra Busková, Ivan David, toho jsme to zmínili, současný europoslanec za SPD, Miloš Zeman, současný prezident Jaroslav Palas, pozdější hejtman ČSSD na Severní Moravě, Ačko, tedy pro exekutorský zákon, tu hlasoval náš Bohuslav Sobotků, Vladimír Špidla, Zdeněk Škromach, Milan Urban, také klasika, Lubomír Zaorálek, dnešní ministr, tentokrát, kde je, na zahraničí, nebo kultura vlastně, kultura tentokrát, uvidíme, co to bude příště, tak také hlasoval tehdy pro exekutorský zákon. Unie svobody třeba Václav Krása, to mě překvapilo, předseda Národní rady osob se zdravotním postižením, tak hlasoval pro exekutorský zákon. To jsou věci, panečku. To bych se vás právě teď zeptal. Politici se rádi elegantně vykecávají na to, že v té době přece nemohli vědět, jaké změny tento zákon přinese. Tak vysvětlete nám, jaký byl stav předtím a jaký potom, protože mnoho věřitelů si stěžovalo, že jejich pohledávky byly nedobytné, že se jim dlužníci vysmívali do obličeje a objektivně vymáhat dluhu, jak jste zmínila, klesla pod 3%, tak by se někdo mohl myslet, že ti politici to vlastně mysleli dobře, že jim šlo o dobro národa, když ráno vstávají, tak hned myslí na dobro občanů, když večer uléhají, tak poslední myšlenkou, se kterou usínají, je dobro občanů, tak oni jsou přece tak ušlechtilí, že to s námi mysleli přece tak dobře, ne, tak Jak to bylo vlastně předtím a potom? Víte, vzhledem k tomu, že jak jsme ji zmínili oba dva, ta vymahatelnost toho práva byla velmi nízká. Musela asi přijít nějaká zákonná změna. Neříkám, jestli tenhle ten zákon je od začátku dobrý nebo špatný. Myslím si, že od začátku má spoustu much, které se ovšem snažíme napravit desítkami novel, místo, aby jsme ho vzali, přetrhli a udělali celý ten zákon znovu a naprosto správně. Ale já se možná vrátím trošičku k těm jménům. Vy jste jmenoval pana ex-senátora Zdeňka Škromacha. Například on je zrovna ten, kdo se dlouhé roky snažil svým způsobem napravit ten exekuční zákon tím, že celou dobu předkládal, snažil se, řešil alespoň to, abychom dostali exekutory pod kontrolu teritoriálním systémem. Musím říct, že spousta z těch politiků si zřejmě uvědomila, že ten zákon nikdy nebyl postaven tak, aby způsoboval to, co způsobuje v dnešní společnosti. Bohužel jsou tam asi i politici, kteří tenkrát hlasovali ne, a dneska je ten jejich názor úplně jiný a chcete-li dosáhnout jakékoliv změny, tak bohužel zrovna u nich s tou změnou nepochodíte. Totiž tehdy došlo ke zlomové části exekutorské činnosti, protože vznikl takzvaný soudní exekutor jako živnostník, protože dříve působili běžně pod každým okresním soudem soudní exekutoři, prostě zaměstnanci soudu, kteří fungují mimochodem až dodnes. Ale k jakým zlomovým změnám došlo v době vstoupení tohoto zákona v platnost v roce 2002 vlastně? Ono došlo k tomu, že ve chvíli, kdy exekutoři byli uzákoněni jako soukromí podnikatelé, tak se vlastně zodpovědnost za vymáhání přenesla kompletně ekonomicky na ně. Ulehčilo se svým, nebo mělo se ulehčit svým způsobem ekonomicky soudům tím, že oni ponesou zodpovědnost jako podnikatelé. A ono došlo k jedné prověřitelé důležité věci. Asi bych se nechtěla pouštět do toho, čím se to stalo, jestli nějakými praktikami nebo tím, že skutečně ze začátku důsledně vykonávali tu svoji činnost a nedocházelo k takovým zvěrstvům jako v posledních letech, ale ta vymahatelnost se najednou zvedla
někam na 30%, což si myslím, že pro věřitele bylo velmi dobré. A ono svým způsobem to bylo asi dobré i pro ty dlužníky, protože si uvědomili, že ty dluhy se opravdu musí platit. Myslíte tedy, že ten zákon, pokud vstoupil v platnost, tak to byla chyba toho systému, anebo spíše toho, že dlužníci se smáli těm věřitelům do obličeje, my vám to nesplatíme, a oni byli skutečně naštvaní a tak si ten zákon prolobovali zcela legitimně? Obávám se, že B je správně. Skutečně se obávám, že B je správně, ať se mi to nepřiznává zrovna lehce vzhledem k mé funkci, ale nemyslím si, že zatím byl nějaký jiný důvod. V tu chvíli určitě ne. Účelem tedy bylo, aby stát nenesl přenesením pravomocí na soukromé osoby finanční náklady, prostě aby stát ušetřil peníze za vymáhání pohledávek, tedy dluhů. Takže to začalo být tak, že stát si outsourcoval externí exekutory, soukromé exekutory, aby vyhledávali za něj dluhy, pohledávky. Nabízí se taková úplně jednoduchá základní otázka. Co z toho měli mít ti exekutoři na začátku, na tom úplném začátku, než se to všechno rozběhlo a vymklo se to z kloubů a za 100 korunové položky si inkasovali exekutoři 10 tisíce, tak co z toho ti soukromí exekutoři měli mít, proč to měli dělat na tom začátku? Právě proto, protože se předpokládalo, že tím, že jsou to soukromé osoby podnikající, tak se budou o to své portfolium těch pohledávek skutečně starat. A skutečně se budou snažit za odměnu ty pohledávky pro ty věřitele vymoci. Soukromí exekutoři mohli v určitých situacích rozhodovat jako soudy prvního stupně. Měli tuto pravomoc už od začátku přijetí tohoto zákona na exekutorech? Přiznám se, myslím si, že v tomto se exekuční zákon neměnil, že toto je tam od začátku. Ale víte co, já v tom shledávám úplně jiný problém a to je právě ten problém, který vy jste teď nastínil. My máme soukromé podnikatele, kteří mají pravomoc soudu prvního stupně. Úplně upřímně, chtěla bych být podnikatel s takovouto pravomocí. Ten exekutor tím získává obrovskou převahu nad kýmkoliv, protože řekněme si upřímně, polovina těch povinných nemá povědomí o tom, jakým způsobem se bránit. A jaké nástroje nebo mechanismy tím získává, že vystupuje jako soud prvního stupně? Co všechno si může dovolit vůči člověku, který dluží vůči tomu povinnému? Například on je ten, kdo v první fázi zamítá anebo naopak rozhoduje o tom, že věci jsou nebo nejsou vyloučeny z exekuce, o zastavení, nezastavení exekuce z jakéhokoliv důvodu. On je ten prvoinstanční, kdo rozhodne. Mě právě děsí třeba i z různých těch reportáží a článků, že ti exekutoři mohou hodnotit domácí spotřebiče za jejich opravdu zlomkovou hodnotu. Něco, co stojí 20 tisíc, oni mohou hodnotit jako za 2 tisíce, za 3 tisíce, opravdu takto mizivou finanční částkou. To mají taky ve svých možnostech nebo ve své kompetenci tohle? Bohužel mají. Bohužel mají. Exekutor by měl správně věc ohodnotit podle její hodnoty. Ale úplně upřímně, neumím si dost dobře představit, že by exekutor přizval nějakého znalce, aby ohodnotil vybavení domácnosti nebo něco takového. Takže ta pravomoc zůstává na něm. Na nikom jiném. Ale tak na to nepotřebuje přímo jakoby znalce, protože když si vezmete tady za vámi je třeba lednička stojí, ta stála 10 tisíc, tak vy byste ji ohodnotila asi také zhruba na těch, já nevím, 9-10 tisíc, nikoli třeba na 1000, na 1500. A to oni dělají právě. Dělají. Bohužel dělají a podle mého názoru tímto zneužívají obrovsky tuhle tu svoji pravomoc. Protože jestliže on ji ohodnotí na 1500, tak do dražby samozřejmě dává ještě za méně. No právě. Ale dražby jsou pak něco, čemu se třeba můžeme věnovat, protože to je věc, která je velmi zajímavá vzhledem k tomu, že jsou velmi neprůhledné. To bychom na to mohli udělat třeba speciálně pořád na ty dražby, aby jsme to příliš ta témata tak nerozmělnili do sebe. Ano, přesně tak, několik témat během jednoho pořadu, abychom to měli pořádek i posluchači, aby v tom měli pořádek. Ale zajímala by mě odpověď na otázku, kdo byl ten první, kdo vstupoval do tohoto exekučního biznisu, protože politici ten zákon museli sestavit na základě už předem vytipovaných osob, které budou ochotné toho soukromého exekutora
exekutora dělat. Protože těžko by navrhli politici zákon, aniž by se předem jaksi ubezpečili, jestli opravdu bude zájem mezi lidmi dělat toho soukromého soudního exekutora. Je to už 20 let. Máte třeba nějaké informace, že tam docházelo k domluvám předem a nějakým klientelistickým vazbám mezi politiky a konkrétními osobami, pro které ten zákon tvořili, už předem, že byli dohodnutí, OK, my vám ten zákon uděláme, my vám ten biznis předjednáme, soukromých exekutorů, ze kterého, kdo ví, budeme mít třeba i nějakou provizi. To už je rovina spekulací samozřejmě, ale ptám se na to, jestli politici museli vědět předem, že někdo vůbec bude ty soukromé exekutory chtít dělat. Tak samozřejmě ve chvíli, kdy stanovovali podmínky pro výkon funkce soukromého exekutora, tak museli vědět, jakým způsobem a kdo by měl zájem o takovýto biznis. Já si myslím, že je to strašně lehce dohledatelné. Všichni exekutoři mají svá čísla před X. Stačí se podívat, kdo má 001, 002 a takhle můžeme pokračovat dál. A jaké jsou třeba stránky se seznamem exekutorů? Úplně jednoduše, seznam exekutorů najdete na ekocr.cz, na exekutorské komoře, a tam podle čísel není až takový problém tyto věci dohledat. Uhum. A tady si můžeme podívat i v jakém teritoriu působí, v jakém regionu působí, to tam je taky označené. Tam je úplně všechno. Na těch stránkách najdete adresy, telefonní kontakty, ale nezjistíte, v jakém teritoriu působí, z jednoho prostého důvodu, protože oni všichni působí po celé republice. Ano, ano, rozumím. To znamená, že oni nemají nějakou mateřskou exekutorskou kancelář? To mají. Oni mají vždycky kancelář v městské části anebo ve městě, kde vykonávají svůj úřad. Takže kdo tedy jako první vstupoval do toho exekučního biznisu? Tehdy to byla neprobádaná oblast a jenom tak nikdo si neřekne, OK, nemám práci a mám koule na to jít z lidí vymáhat prachy, peníze. Na to asi ne, každý má tvrdou povahu, že jo? Takže kdo do toho exekučního biznisu vstoupil jako první? Jaké, jací lidé vůbec? Já si myslím, že zrovna 002 jako číslo exekutorské má paní doktorka Blašková. Té se podíváme taky za chvíli na zoubek v rámci naší České stomatologické komory, ale všeobecně se má na to, že ve středu exekutorské lobby se vyskytují známá jména politiků, lobbystů, podnikatelů, kteří si na základě exekutorské lobby přišli na miliardové částky. A tomu se budeme věnovat po písničce, protože už jsme hovořili zhruba tak 20 minut, takže si dáme nějakou hudební pauzu. Denisa Rohanová, předsedkyně České asociace povinných, je naším dnešním hostem. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, vy posloucháte Svobodný vysílač. Já jsem tak přemýšlel, jakou písničku si zahrajeme, a tady jsem tak nějak náhodou objevil Richard Miller, Srdce jako kníže Rohan. Tak to je vaše oblíbená písnička. Ano. Co si dál? Tak fajn, zahrajeme si a budeme pokračovat. Ale hezký večer. Hezký večer. Denisa Rohanová, předsedkyně České asociace povinných, i naším hostem u nás na Svobodném vysílači. Máme po písničce, zdravím vás tu opět, od mikrofonu vás zdraví Vítek, který je vaším průvodcem dnešní večer. My jsme se tady bavili během písničky a dospěli jsme vlastně k názoru, že jsme to špatně vysvětlili, protože ta čísla 002, 003, tak to není označení roku, protože já jsem si to mylně spletl, tak jakože 2002, to znamená 002, ale je to vlastně číslo pořadí toho exekutora, že? Tak, jak přicházeli postupně. Přesně tak to je. Toto číslo je vždycky číslo úřadu. Takže začínali 001 a dneska to končí 220, mám takový dojem. Aha, takže 220, já myslím, že je 160 exekutorů. Pozor. Mezitím jsou čísla i úřadů, které jí zanikly. Aby se udržela vlastně ta statická čísla úřadů, které dosud přetrvaly. Přesně tak, jo. A 001 třeba... vlastně není 001. Není, jsme tady brousili tím seznamem. Není. Právě proto třeba exekutorský úřad Přerov, když ho přebíral pan doktor Jícha, tak dostal jiné číslo, protože je to jiný exekutor, než byl pan doktor Vrána, ale úřad zůstal stále stejný. Aha, rozumím. A ještě bychom měli uvést na pravou míru paní Alenu Blaškovou, ke které se taky podíváme. Omlouvám se, má 006. Šestku, ne dvojku.
jasně. Dvojku má pan Bayer, exekutor, ano. Bayer. Ten je ničím známý, anebo to je takové anonymní jméno, které není ničím nevybočuje? Ničím nevybočuje. Tento exekutor skutečně ničím nevybočuje, není to žádný z úřadů, na který bychom přijímali spousty stížností a žádostí o pomoc. Fajn. Všeobecně se má za to, že ve středu exekutorské lobby se vyskytují známá jména politiků, lobbystů, podnikatelů, kteří si na základě exekutorské lobby přišli na miliardové částky. Uvedu příklad. Kancléřem prezidenta Miloše Zemana je Vratislav Mynář. Vratislav Mynář ovládá firmy Tesil Dita, ta vznikla v roce 2007, Tesil Dita Service, vznikla v roce 2009, a Credit Management, ta vznikla dokonce v roce 2003, tedy pouhý jeden rok po uvedení tohoto exekutorského zákona do praxe. Řeknu proč. Tyto tři Mynářovy firmy jsou správci a druhotními vlastníky pohledávek dopravního podniku hlavního města Prahy. Abychom tomu rozuměli, tak z cestujících, kteří dlužili bagatelní dluh, bagatelní částku, řekněme pokutu třeba 200 korun, vymáhal Vratislav Mynář údajně třeba 10, 15, 20 tisíc korun a tak dále. Všichni známe ty historky. Takže tu mapujeme ČSSD, ze které například Ivan David i Miloš Zeman 26. ledna 2001 zvedli ruku pro exekutorský zákon a tím se vytvořil fenomén takzvaný soudní exekutor, soukromý exekutor, a kancléř Miloše Zemana, jeho kamarád Vratislav Mynář, vlastní firmy na vymáhání druhotných pohledávek dopravního podniku hlavního města Prahy. Takže kámoš Miloš spolu vytvořil zákon, kámošovi Vráťovi, a Vráťa na tom vesele bohatne. Ruka ruku myje. Máte pocit, že je to naprosto v pořádku, anebo že to je čirá náhoda? Úplně upřímně, já se nerada pohybuju v nějakých spekulacích. Vzhledem k tomu, že firmy Tesil Dita Services byly založeny až několik let po, a to jsou ty hlavní firmy, které skupují ty pohledávky a pak je vymáhají po těch dlužnících přes své vybrané exekutory. A sebe se tam ty vazby daly dohledat na pana doktora Podkoňského a ještě pár dalších. Pana Jezberu třeba. Tak si nemyslím, že tenkrát to bylo děláno na zakázku zrovna těmto lidem. Je otázka, jestli to bylo děláno na zakázku pro někoho jiného. Ale my už to asi 18 let zpátky nedopátráme. No, se obávám. To je možná škoda. Takže myslíte třeba, že to nemusel, ten prvopočátek vzniku těch firm nemusel být veden právě s cílem vymáhání pohledávek dopravního podniku hlavního města Prahy, že to nemusel být ten hlavní účel, že se to na ty firmy nabalilo potom až třeba za několik. Myslím si, že co se týká třeba zrovna těchto dvou firm, o kterých jsme teď hovořili, tak tam už by to možné být mohlo, protože přece jenom je to už nějakou dobu po vzniku. Té třetí firmy, která nepatří do portfolia Tesile, jak já tomu říkám, si myslím, že ta firma mohla být založena úplně pro něco jiného a pouze potom pochopila, že toto je skutečně velmi výnosný biznes. Oni si to museli zanést do rejstříku, to znamená, že nemohli tam mít takové to standardní, neobsahuje 1-3 živnostenského zákona a tak dále, nepodléhá, ale museli tam mít přímo vymezené od určitého data vymáhání pohledávek, že? Tak to se potom třeba taky podíváme do rejstříku. Mimochodem dobrým kamarádem Miloše Zemana je Jaroslav Palas. Ten dokonce vystoupil z ČSSD s odůvodněním, že se mu nelíbilo, jak část ČSSD útočila na tehdy prezidentského kandidáta Miloše Zemana v roce 2013. A ten také hlasoval pro exekutorský zákon. A postavil si luxusní penzion v Jeseníkách pod Pradědem v Ludvíkově na Bruntálsku za 13,7 milionů korun. Jenomže v policejních protokolech došli k závěru po projití bankovních účtů, daňových přiznání, faktur a tak dál, že odkud si Jaroslav Palas vzal téměř 10 milionů korun, konkrétně 9 411 854 korun, které nemohl dokázat, kde takové peníze vzal. Totiž Jaroslav a Jiřina Palasovi podle policistů za celý život vydělali legálně dohromady 49 999 152 korun, abych to neměl úplně přesně, jenomže utratili, a to policisté také přesně vyčíslili do koruny, minimálně 50 411 600 korun. A ten rozdíl by
bylo právě těch 9 411 854 korun. Takže odkud si získal 10 milionů černých peněz? Tady se pouštím na velmi tenký led ve spekulacích, ne s těmi černými penězi, s těmi černými 10 miliony, to je fakt, ale že Jaroslav Palas spadá do skupiny kámošů s Milošem Zemanem, Ivanem Davidem, Bratislavem Minářem, prostě takové socanské křídlo šmrcnuté SPO navzájem propojených, propletených osob, které pojí taková drobnost. Všichni hlasovali pro exekutorský zákon a můžeme se jenom domnívat, kde vzal Jaroslav Palas takové peníze. Proč myslíte, že když někdo není schopný legalizovat zdroje příjmů nějaké v takových milionových částkách, jako je třeba 10 milionů, že mu majetek prostě nezabaví exekutor, protože tady se vymáhají bagatelní částky 200-300 korun, které vzrostou za několik let na 5, 10, 15 tisíc, ale tady najednou vůbec nevadí nějakých 10 milionů černých peněz, které se nevyšetřily, odkud pochází. Víte, kde není žalobce, není soudce. Pokud někdo nežaloval, že tam ty peníze má, až jsou jeho, tak nikdo nemá právní podklad poslat exekutora zabavit něco takového. Tohle to je spíš otázka na policii, orgány trestné v činném řízení, aby se tím zabývali, protože když si vezmu, a teď možná spoustu lidí překvapím, na čem skončil bývalý kdysi ministr vnitra Standa Gross, tak to byla tak směšná částka oproti tomu, co se děje v současné době, že mě to až zaráží. Myslíte, ten barandovský byt teda jsou za 5,1 milionů? Myslím to, že nebyl schopen vysvětlit těch 1,9, nebo kolik to bylo. Jo, tu část ještě. Ano, to, ano. Přesně tak. To by asi dnešní politici odcházeli jeden za druhý, mám takový dojem. A tenkrát to všem přišlo jako něco naprosto neskutečného. To jsou takové ty kauzy, které si vyrábí na klíč a na objednávku, protože to má každý nějakého kostlice ve skříně. Jaroslav Palas v tomto období vysvětlování, kde vzal o něch 10 milionů, tak to je zajímavé, protože vy jste zmínil tu policii, tak on daroval krajskému policejnímu ředitelství v Severní Moravě luxusní limuzínu Audi. A tehdy tomu krajskému policejnímu ředitelství šéfoval Tomáš Tuhý. A Tomáš Tuhý, pozdější policejní prezident, aktuálně velvyslanec na Slovensku, ale to podezření z propojení Jaroslava Palase a Tomáše Tuhého se nikomu nepodařilo prokázat. Ale myslíte, že pozastavení jeho kauzy mohlo mít původ právě v těchto souvislostech, i když se mu samozřejmě nic nepodařilo prokázat? Víte, tohle to skutečně asi není otázka na mě. Já mám... To je trošku humorní pořad, řekněme. Já mám skutečně na některé kauzy a na některé lidi hlavně svůj názor a nemyslím tím teď zrovna pana Palase. Možná se k těm lidem třeba ještě dostaneme a trefím se do vašeho gusta třeba, na které lidi máte zrovna spadeno. Ale já to z vás nebudu tahat, protože vy se nemůžete dovolit asi, že i když můžete mít nějaký svůj váš, řekněme, občanský nebo civilní názor. Jistě, tak to 100%. Ale to může mít každý, ale tak přece jenom z titulu vaší funkce, přece jenom se člověk musí být trošku rezervovanější. Ale další příklad, když tady jdeme po těch poslancích, kteří tehdy hlasovali pro exekutorský zákon, tak Michaela Šojdrová, ta se mi moc líbí, současná europoslankyně za KDU-ČSL, která hlasovala pro exekutorský zákon a která svou existenci, pozdější existenci, zasvětila do neutuchajícího pátrání po fiktivních syrských sirotcích, tak její syn Jan Šojdr byl předsedou představenstva společnosti Evropská kreditní SE, zná Evropská společnost, a jednatelem společnosti Fox Credit SRO. A tyto firmy půjčovaly lidem za skutečně údajně lichvářské úroky. Je skutečně s podivem, kde tak mladý člověk vzal tak značný kapitál, například 3 miliony korun, jako vklad v 25 letech do společnosti Evropská kreditní SE. A podle nepotvrzených informací právě europoslankyně Šojdrová údajně mu profinancovala vznik jeho společnosti. A Jan Šojdr spolupracuje s firmou Corvus Corporation, která mu dodává kontakty na zájemce o půjčku. A 20% odměny z částky, kterou si lidé půjčí, jde právě této firmě Corvus Corporation, se kterou Jan Šojdr spolupracuje. Tady lidé vlastně jakoby nedostanou
tu celou plnou částku, ale pouze 80% z ní. Bývá tohle třeba také věc, kterou lidé nedomyslí, když si potřebují urychleně půjčit nějaký finanční obnos a potom zjistí, že mají vlastně jenom 80% z té dané částky a stejně vlastně spadnou do toho soukolí exekuce těch dluhů, když nejsou schopní splatit svoje dluhy už od začátku. Je to vůbec zákonné tohle, když je nějaká stanovená částka a vlastně člověk dostane pouze 80% z ní a 20% dostane provize ta firma? Víte, ono všechno záleží na tom, co ten člověk v té zoufalé situaci je schopen a ochoten podepsat. Jestliže už v té smlouvě, kterou s firmou podepisuje, dobrovolně přistupuje k tomu, že obdrží pouze 80%, tak je to velmi nemorální. Podle mého názoru by to tak vůbec být nemělo, ale on bohužel svým podpisem stvrdí souhlas s takovouhle transakcí. A je tady přece nějaká čára, nějaká hranice, co zákonně může ta firma požadovat. Když přihlásím své dítě do školky, tak tam nemůže být napsáno, že ho bude učit pedofil. To může být také podle zákona v pořádku, ale přece je tam nějaká zákonná norma, co už je přes čáru, co už nemůže být ani v té smlouvě. Pozor, zákonná norma na toto není. Je zákonná norma dneska postavená na výši úroků, tím, že je stanoveno, kdy se jedná o lichvu, máme judikaturu, která jasně říká, co je nepřiměřený úrok, pokuta a penále, ale smluvní podmínky jako takové i podle nového občanského zákona nám dávají obrovskou volnost v tom, abychom se na těch podmínkách dohodli mezi sebou. Je jiná věc, když bychom pak říkali, že dochází ke zneužití postavení té osoby, která ty peníze půjčuje vůči tomu člověku, který si je půjčuje za těchto podmínek. Ale to už jsme fakt ve velmi právní rovině takovýhle sporů. Já samozřejmě chápu, že stát nemůže vystupovat v roli chůvy, jakési chůvy, která bude občana vést za ručičku, vodit ho za ručičku, říkat tohle můžeš, tohle nemůžeš, tohle bys měl, tohle bys neměl, tohle je dobré, tohle není dobré pro tebe, ale přece jenom máme šmejdy třeba, kteří se různými podvodnými praktikami snaží z lidí vymámit peníze a mají k tomu také volnost. Takže přece jenom ty zákony a i občanský zákoník by měl být stvořen především pro prioritně vymáhání práv těch občanů a nikoli jak si tou volností maskovat to, že si vlastně každý může dělat to, co chce. Když ta volnost těch ujednání je oboustranná, to je potřeba si uvědomit. Ono to není jenom o tom, kdo nám tu smlouvu předkládá. Je to i o těch lidech, kteří podepisují. Oni mají právo říct ne. Bohužel jsou většinou v takové situaci, že to ne. Nikdy neřeknou a podepíšou cokoliv jenom proto, aby věděli, že druhý den mají ještě střechu nad hlavou a mají třeba co jíst. Hrozně mi vadí, a to se přiznám a musím to říct, hrozně mi vadí ta kategorizace dlužníků, kdy většina lidí, kteří se do té situace nikdy nedostali, žije v tom, že ty dlužníci si půjčili na Vánoce, na dovolenou a žijí se na vysoké noze. Tak to prostě není. Většina těch lidí do toho spadla druhotnou platební neschopností, je to spousta drobných živnostníků, anebo v situaci, kdy přišli v době ekonomické recese o práci a ta kategorizace toho, no jo, nemají si půjčovat na dovolenou, je pro mě něco, co je naprosto nepřijatelné. To je pravda, protože když si vlastně půjčíme nějaký obnos, anebo třeba hypotéku na náš dům. A pokud tu hypotéku nejsme schopni splácet, tak vlastně ten dům propadne bance. Ale pokud si půjčíme finanční obnos, který utratíme, tak vlastně my nemáme co té bance vracet. To znamená, právě tím se dostáváme do té dluhové pasti. Přesně tak. Další háček, když si půjčíme od Jana Šojdra, spočívá v tom, že musíme dodat výpisy z bankovních registrů, pracovní smlouvy nebo soupis pohledávek. Pokud včas nedodáme tyto dokumenty, tak Jan Šojdr si účtuje pokutu ve výši půjčené částky, tedy té, která je uvedená ve smlouvě. Náš dluh se tedy může navýšit klidně o trojnásobek původní částky, nemůže, kterou jsme si půjčili. Tak to bylo právě v té reportáži, televizní reportáži, to se jednak čerpám, protože to byla medializovaná informace. Jsou tohle oprávněné požadavky, které i když jsou zakotvené ve smlouvě, protože tam ne, taky ta volnost. Nejsou, protože skutečně toto už je možné považovat za rozpor s dobrými mravy. A na to ty naše zákony, díky bohu, už dneska myslí.
Takže nejsou tak úplně k zahození ty zákony. Nejsou. Některé skutečně nejsou. A myslím si, že ač mám výhrady k občanskému zákoníku v některých jeho pasážích, tak si myslím, že jsou tam věci, které jsou tam nastaveny velmi správně. Takže maminka Michaela Šojdrová hlasovala pro exekutorský zákon 26. ledna 2001, stala se europoslankyní a její synáček začal vymáhat dluhy. No, kde asi získal to know-how, musí si každý z nás domyslet. Další příklad, protože, a to je pikantní, předkladatelem tohoto exekutorského zákona byla ODS, Občansko-demokratická strana. A asistent Marka Bendy z ODS, Ellen Hopp, vlastní společnost Extend SRO. Tuto firmu na základě výběrového řízení se najala exekutorská komora za účelem prosazování zájmu komory. Dokonce firmě asistenta Marka Bendy Elena Hopa Česká exekutorská komora platí desítky tisíc korun za, cituji, poskytování legislativního monitoringu a systému včasného varování u zákonů, které se týkají činnosti soudních exekutorů. Konec citace. Opět, považujete to za čirou náhodu anebo za součást vnitřního boje mezi jednotlivými skupinami exekutorů, jak to třeba interpretoval Marek Benda? Já to nepovažuji ani za náhodu, nepovažuji to ale ani za vnitřní boj mezi exekutory, ten se v tuto chvíli točí, řekla bych, někde kolem něčeho úplně jiného. Spíš mě pobavilo, že exekutorská komora je schopná platit desítky tisíc měsíčně za monitoring a včasné varování. To je pro mě něco úplně, vždycky jsem si myslela, že exekutoři musí mít právní vzdělání, to mít musí, takže předpokládám, že tito lidé umí sami číst, umí sami psát. Tak ale museli by procházet ty zákony, že jo? Ale ono těch novel není tolik, toho exekučního řádu, a u každé novele exekučního řádu se vždycky hovoří s obrovským předstihem. Aha. Spíš mě nějakým způsobem překvapuje, a to se dostáváme k panu Bendovi, který ku podivu hlasoval proti přijetí exekučního řádu, což se asi za ty roky změnilo nějakým vlivem okolí, ten jeho postoj, ale ono, víte, vydávat desítky tisíc korun za takovouto věc poslanci, nebo respektive jeho asistentovi, ve chvíli, kdy víte, že ty peníze tam přišly od těch dlužníků, tak mi to přijde naprosto, ale naprosto irelevantní. To je jasné. Nicméně opravdu to bychom měli zdůraznit, že toho 26. ledna 2001 Marek Benda hlasoval proti tomuto exekutorskému zákonu. Když se díváme na tu sjetinu, je to u něj příznak N jako ne, čili Marek Benda hlasoval proti exekutorskému zákonu, tak jen abychom ho bezdůvodně neočerňovali, ne, že by si to nezasloužil, ale v tomto případě hlasoval opravdu proti, což je zajímavé mimochodem. Tak, máme tu dalšího poslance, dokonce bývalého místopředsedu ODSky, kterým je Pavel Blažek. Ten byl vedle poslancování také radním v Brně vstřed. Tak od této brněnské části dostala exekuční zakázky jeho žena Alena Blažková, která je exekutorkou. Centrální brněnská část v letech 2002 až 2009 zaplatila za služby 4 exekutorů, které v té době využívala, 2,1 milionu korun a drtivou většinu 1,91 milionů. Přitom vyinkasovala právě Alena Blažková. Takže předkladatelem zákona byl opět ODS a vedle Elena Hopa, asistenta Marka Bendy ODS, tu je bývalý místopředseda ODS Pavel Blažek, pozdější ministr spravedlnosti po Jiřím Pospíšilovi mimochodem. Jehož manželka Alena Blažková hned po uvedení zákona do praxe od roku 2002, co jsme právě říkali, že ona má 006, to znamená, že je šestá exekutorka jmenovaná, která přišla jmenovaná, inkasovala většinu exekučních zakázek Brna střed. Opět, já vím, že je to pořád trapná otázka, ale stále dokola, ale zase náhoda. To je těch náhod hodně. Tohle to já už nevidím jako náhodu. Tohle to mi přijde jako naprosto jasné propojení politické scény a soukromého zájmu. Tohle to je věc, kterou říkám již dlouho. Podle mě pan poslanec Benda, Blažek, je při jakémkoliv hlasování o změně exekutorského zákona nebo exekučního řádu podjatý
vzhledem k profesi své ženy a měl by veškeré hlasování opustit. Ale tak evidentně to nikomu nevadí. Nevadí, tak ono... Žalobce není soudce, to jsou vaše slova. Přesně tak, není žalobce, není soudce. Ale bohužel, ono to není nezákonné. Není tam žádná nezákonnost. To se dostáváme k tomu, pro koho jsou ty zákony tvořené, tak, jak jsem říkal. Jo? Tak. A tady si myslím, že to propojení vidí asi úplně každý už jenom z těch zakázek městské části. Když vám ještě řeknu, že podle smluv vydal Pavel Blažek v letech 2001 až 2010 jenom za domy a byty, za nemovitosti spolu s manželkou Alenou téměř 13 milionů korun. Oni vlastní dva byty v Mariánských Lázních, půlku domu v Brně Zábrdovicích spolu s Radomírem Danihelem, domek v Brně Líšni, třípokojový byt na pražském Žižkově a pozemky ve vsích, které leží v dojezdové vzdálenosti od Brna. Tak kdy myslíte, že na to vzdal, když jeho manželka si přišla jenom k necelým 2 milionům korun? Pozor, to jsou pouze 2 miliony, které ona inkasovala od městské části. Nepleťme si věci. Už v tu dobu inkasovala od povinných odměnu exekutora. Nevím, proč inkasovala i od městské části, ale to bych neřešila. Ona přece nedělala jenom městskou část, ona 100% tím, že byla jednou z prvních exekutorek, tak ten nápad těch exekucí byl obrovský ze začátku vzniku těch soukromých exekutorů. Takže si myslím, že ona si mohla vydělat mnohem, ale mnohem více peněz, než zvládli utratit. To je pravda, vlastně proč inkasovala ty peníze od městské části Brno Střed, když vlastně stát ty exekutory vytvořil proto, ty soukromé exekutory, aby sám ušetřil peníze. Přesně tak. Tak proč, za co jí je dávali ty peníze? Neviděla jsem tu smlouvu, takže těžko říct, přiznávám. Akorát z toho, co teď slyším od vás, vyvozuji, že mi není právě tato situace vůbec jasná. Třeba v majetku Pavla Blažka, v majetkovém přiznání, tehdy uvedl zhruba 562 tisíce za pronájem nemovitostí, 631 tisíc jako advokát a 593 tisíce korun za působení ve statutárních orgánech společností. Ale v květnu 2002 třeba, to je zajímavé, vzal Pavel Blažek zakázku ministerstva zdravotnictví v souvislosti s Diag Human, pro které měl vypracovat znalečák o výši škody. Takže Pavel Blažek se prostě umí otáčet s manželkou, no tak. Umí. Není mi to za zlý. Bohužel. Tak dáme si písničku, znovu si zahrajeme a potom se podíváme i na další souvislosti. Takže Denisa Rohanová, předsedkyně České asociace povinných, je naším hostem u nás na Svobodném vysílači. Od mikrofonu a zdraví Vítek. Po písničce jdeme dál. Hezký večer. Denisa Rohanová, předsedkyně České asociace povinných, nás provází dnešní večer naším vysíláním. Od mikrofonu a zdraví Vítek a my po písničce jdeme dál. Mimochodem, prozradili jsme si, že Petr Nečas také toho 26. ledna 2001, to legendární datum, hlasoval také pro exekutorský zákon a pamatujeme si, jak se stalo v roce 2010 premiérem, možná si vzpomeneme na volební noviny ODS v roce 2010, na kterých byl vyfocený Petr Nečas a po pravé straně tehdejší místopředseda strany soukromníků ČR, Rudolf Baránek. Já nevím, jestli má tomu jenom něco říká nebo neříká. Říká. A nad nimi byl vyvedený takový velký nápis ODS, strana s experty stop dluhům a nezaměstnanosti. Jenomže Rudolf Baránek v roce 2010 podle údajů Všeobecné zdravotní pojišťovny dlužil 6 664 375 korun. Rudolf Baránek si kromě toho jako fyzická osoba na své jméno bral zálohy na provize za později řádně nesplacené prodeje pozemků a vypůjčoval si osobně nemalé částky, které nevracel. Upisoval se, že uznává ty dluhy, že vrátí, že bude platit penále, ale neplatil. A v dokumentu příslušné exekutorské kanceláře byla uvedená částka 8 640 000 korun, která nebyla vymožena. Takže to jsou experti na zadlužení ODS, kteří měli reprezentovat odpovědné podnikání, jak se ODS chvástají a holedbají, jak levičáci všechno prožerou a pravičáci jsou těmi šetrnými, zodpovědnými, střídními hospodáři. Přitom jeden z největších expertů ODS na dluhy. Rudolf Baránek byl sám zadlužený až po střechu. A když si uvědomíme ty souvislosti, že Petr Nečas byl jedním z těch, kteří hlasovali také pro ten exekutorský zákon, jak se vám to jeví? Není to k zamyšlení třeba i to jméno, které jste tvrdila, že vám něco říká?
Víte, když se podíváte na politickou scénu nejenom zpětně, kde my se vracíme o těch x let zpátky, ale podíváte se na ní i dnes a podíváte se, co některé strany hlásají a co přitom v civilním životě dělají jejich poslanci, tak omlouvám se, ale je mi z toho na zvracení. To je asi všechno, co k tomu říct, protože jestliže někdo hlásal stop zadlužení, tak k tomu měl říct, jakým způsobem. Jestliže některé strany hlásají, zrušíme soukromé exekutory a jejich poslanci se živí biznesem překupu pohledávek, tak asi opravdu není co k tomu dodat, protože ta etika té politické scéně naprosto chybí. Navrhovatelem tohoto exekutorského zákona byla ODS, jak jsme si řekli. K té se potom přidali sociální demokraté, lidovci, Unie svobody. Shledává dodnes ODS, jako strana ODS, něco, cokoliv, v rámci těch různých novelizací toho zákona a tak dále, o kterých se třeba snažil pan Škromach, jak jste říkal, Zdeněk Škromach a tak dále, v rámci teritoriality, tak něco, cokoliv, co je třeba na tomto exekučním zákonu měnit. Strana ODS, jak se k tomu staví dodnes? Strana ODS by nejradši neměnila vůbec nic. Strana ODS, mám někdy dojem, že by byla úplně nejšťastnější, kdyby se naopak ten zákon přitvrdil a dali exekutorům ještě větší pravomoce. Podíváte-li se na jakékoliv hlasování, které je k jakékoliv změně exekučního řádu, které by mělo vést k nějakému zmírnění nebo změkčení podmínek anebo nějaké úpravě, která by vedla k tomu, aby úřady měly třeba menší nápad těch exekucí a podobně, tak vždycky najdete samé ne v hlasování ODS. To by bylo dobré právě zmapovat ty sjetiny toho hlasování v rámci těch zákonů, protože to je velmi těžké občas třeba i najít. To není asi nejmenší problém. Z toho servisu na PSP. Tak to třeba se taky můžeme podívat na nějaké vystižení zákony. My jsme si prozradili, že ČSSD komplet hlasovala pro exekutorský zákon. Já bych to opravila, 15 z nich se nám odhlásilo, a dva se nám zdrželi. Dobře. Tak, abychom byli opravdu přesní. Tak, přesně. A komplet, já si myslel, jako komplet, to znamená strana, nikoli úplně všichni poslanci, ale ti, kteří tam byli, i kteří vlastně hlasovali pro ten zákon. Bylo jich 57. Pro to hlasovat, ano. Ale neupletli si na sebe sociální demokraté takový bič, kdy ČSSD dlužili dědicům zesnulého advokáta Zdeňka Altnera 337 milionů korun, Lidový dům a Lanový palác, Hybernská 1033/7 a 1032/9, tak tyto nemovitosti byly zastavené, nemohli s těmito nemovitostmi nakládat a ten dluh po ČSSD vymáhal předovský exekutor Lukáš Jícha. Tak není to takový historický políček nebo bumerang, který se jim vrátil? Víte, já to vnímám tak, že takhle to vůbec není. Ono, všichni vidí tu částku těch 338 milionů. Nikdo nevidí, nebo respektive málo kde je to prezentováno tak, z čeho se ta částka skládá. Ta částka se totiž skládá z největší části a to jsou úroky. A to je ten největší problém. To je to, za co bojujeme, aby úroky, a myslím si, a nepletu se asi, že sociální demokracie má na té smlouvě úrok 92,3% ročně. Už to je podle mého názoru něco, co je nepřijatelné. My přece nechceme, aby normální lidé platili takovýto úrok. A teď odhlídněme od toho, že je to politická strana. Odhlídněme od původu toho dluhu. Bavme se pouze o tom, že z částky nějakých 40 milionů je 340 milionů. Podle mě je to věc, která by naším právním systémem vůbec, ale vůbec neměla projít. Podle mě už takto nařizované úroky u soudů jsou chybou. Ale oni to přece taky podepsali. Sociální demokraté mají právníky, mají fikané právníky a také to podepsali. Nemuseli to podepisovat. Přesně tak. Také to podepsali, stejně jako spousta lidí, ale právě proto si myslím, že mají to právo se bránit stejně jako ten obyčejný člověk. Stejně chtít po tom soudu, aby nějakým způsobem ten úrok zmoderoval. Když si projdeme tu historii, tak svým způsobem sociální demokracie nikdy nespochybňovala ten dluh vůči panu Altnerovi.
ale vždycky se bránila té narostlé úrokové sazbě. Já nevidím do té ekonomické stránky, jenom co mám vlastně informace, tak co vím, tak v podstatě sociální demokracie hradila i v průběhu nějaké dluhy za pana Altnera. Jsou to jenom moje informace z médií. Já jenom říkám, co mi na tom vadí, je ten drastický nárůst úrokové sazby. To je ale zajímavé, protože když se to dotýká přímo jich, tak proti tomu vystupují, proti těm neuměrně narůstajícím dluhům, ale pokud se to týká běžných osob, které právě spadnou do dluhové pasti vlivem těchto vzrůstajících dluhů, enormně vzrůstajících dluhů, tak proti tomu nikdy ČSSD jaksi univerzálně nevystupovala. Pozor, já si myslím, že kdybychom se podívali na... Kdyby něco dělali předtím, tak by ten dluh taky nenarostl. Vím, na hlasování o novém občanském zákoníku, kde se řeší pojmy lichvy a podobných věcí, tak si myslím, že socdem byla ta, která zvedla ruku pro jeho přijetí, myslím, že snad jednomyslně, nechci v tuto chvíli lhát. Jo, a to si, jsou to souvislosti, jsou to kontexty, může někdo namítat to, že toto je jenom jedno, dvě ustanovení toho občanského zákoníku, ale i ty jsou pro ty obyčejné lidi podstatná. Ale to by stejně vlastně nemělo tu retroaktivitu pro vymáhání toho dluhu, protože ten dluh za tu dobu narostl do takovéto astronomické výše a v podstatě pozor. Tím, že ten zákonník byl v roce 2015. Pozor, nebo pozor, 2012. 2012. Občan platí od roku 2012, ale pozor, my dneska judikaturou nejvyšších a ústavního soudu máme možnost přezkoumávat exekuce již ve fázi, kdy docházelo na soudech k rozhodnutí o tom dluhu jako samotném. To je strašně podstatná záležitost. Soudy mají dneska na základě žádosti toho povinného možnost odmoderovat úroky, zrušit úroky, fungovat, zasáhnout, pokud chtějí. Již do toho přípravného řízení, které předcházelo tomu samotnému procesu té exekuce. To znamená, oni tu částku můžou jaksi rozdělit na ano. ten dluh samotný a potom přesně ty úvěry, tak. ty úroky. A ty přesně úroky tak. mohou snížit, ne tu částku. Ne, částka dluhu se nikdy nesníží. Ano. Oni mohou odmoderovat a naše znalost nebo spolupráce se soudy je taková, že ty soudy rozhodují ve většině případů třemi způsoby. Bohužel buď někdy zamítnou a vůbec je to nezajímá, že je to někde v rozporu s nějakými dobrými mravy anebo se současným občanem, anebo odmoderují situaci tak, že nepřiznají žádný úrok, protože shledali, že úrok byl po celou dobu v rozporu s dobrými mravy a nechají pouze dlužnou částku náklady řízení, anebo odmoderují výši toho úroku tak, aby byla v souladu se zákonem a s judikaturou. Myslíte, když soud rozhodne, že se tím nebude zabývat a že ho to nezajímá, jaký je ten dluh a že vlastně je astronomicky vysoký a neuměrný té dlužné částce, tak bychom tady mohli položit základy určité spolupráce anebo nějakých vazeb mezi soudem a daným exekutorem? Jsou to nějaké takové vazby? Tohle to si nemyslím. Já si myslím, že je to spíš nechuť těch soudců na soudech prvního stupně zabývat se judikaturou, zabývat se různými usnesení ostatních soudů. Pro ně je to jednoduché zamítnout a on už si s tím poradí nadřízený soud. Takže tím zamítnutím v podstatě to nesmetou se stolu, ale delegují to vlastně přesně ten nadřízený soud. Přesně to znamená, tak. To se ani bude dělat někdo jiný. Přesně. Ten někdo jiný taky se na to může vykašlat, lidově řečeno, a dát taky někam jinam. Ten nad nimi už nemůže. Ne, tam krajský soud už nemůže. Přesně tak, jo. Vždycky krajský soud je tím soudem odvolacím a krajský soud už musí ve věci pravomocně rozhodnout. Jasně. Bavíme se tu o lobby exekutorů směrem do politiky, což jsme si dokumentovali na několika příkladech, ale soukromí exekutoři i jejich vykonavatelé, to znamená ti ranaři, které vidíme v televizi, jak vtrhávají lidem do těch domovů a berou jim ty majetky a podhodnocují to třeba s tou ledničkou, jak jsme si říkali. Bez jídla samozřejmě, to jídlo si snad můžou nechat ti lidi, ne? Když jim zabaví ledničku. Tak to nejsou samotní. Moment, exekutor může zabavit i věci, které se rychle kazí, ale
Jo. To se asi bude týkat spíš podnikatelů, než lidí s obyčejnou ledničkou. Tak ta kaviár a šampaňské v té ledničce, to asi nebude ten hlavní předmět. Co no to byste se divil. Oni si taky dají, jo, potom večer, no, když vykonají, no, tu dobrou službu veřejnosti. Tak to nejsou samotní exekutoři, ale to jsou jejich vykonavatelé. To jsme si právě ještě ozřejmili v našich minulých pořadech, že vlastně ty, které vidíme, tak to nejsou exekutoři, ti nikdy nevymáhají fyzicky ty pohledávky, ale to jsou ti jejich vykonavatelé. Přesně. Tak jak soukromým exekutorům, tak těm vykonavatelům bylo ústavním soudem v judikátu udělený status veřejné osoby. Ano. Co to znamená? No, podle mého názoru to znamená velký problém. Podle mého názoru je to něco, co byť možná mělo být vzhledem k pravomoci soudu prvního stupně přiznáno exekutorům, ale v žádném ne, případě ne vykonavatelům. Protože pokud, a vemu to z praktického hlediska, se cokoliv semele a víme, že někteří vykonavatelé se skutečně chovají jako dobytek, já říkám někteří, neříkám v žádném případě všichni. Tak. Může mít třeba posvícení od toho exekutora, prostě dostanete to z něj. Víte, děje, ty exekutoři většinou sami nevědí, co jim ti vykonavatelé kde vyvádí. Oni to nevidí v televizi. To až potom. Až potom, to až potom vidí kolikrát v televizi. Může to zpětně hodnotit, aby ty vykonavatele třeba odvolat v rámci toho, že je zaměstnají. Ano, ale oni většinou, bohužel, ti to vykonavatele, kteří se chovají takovýmto způsobem, mají tu největší úspěšnost. Takže proč odvolávat koně, který mi nosí nejvíc peněz? To je vlastně pravda, proč si ještě, když působil na Přerově doktor Tomáš Vrána, proč si ho vlastně ty velké energetické a třeba dopravní firmy právě vybírali, když není ta teritorialita, vybírali si právě z Přerova pana Vránu, protože ten měl paradoxně tu největší úspěšnost, že ve vymáhání těch dů. Přesně tak. Což je ale strašné, protože těmi brutálními metodami sice vymůžou toho nejvíce, ale víte, jak to vypadá. Já mám jednu úžasnou zkušenost z minulého týdne. Minulý týden nám poprvé na asociaci, nebo respektive druhé, volal oprávněný, který se chtěl zeptat, jakou máme zkušenost s exekutory. Jestli existuje exekutor, který se bude chovat slušně k těm povinným a přitom bude mít úspěch v tom vymáhání. A jestli jsme schopni někoho doporučit, my jsme samozřejmě pár jmen řekli, bude záležet na nich, tím to pro nás skončilo, ale mě velmi, velmi potěšilo, že i... Starají o tu etiku. Přesně tak, že jim jde o to, aby jejich jméno nebylo poškozeno špatnou činností toho exekutorského úřadu. To je možná taková první vlaštovka, co tady bude více. Doufám. Lidí. Protože přece jenom, když se to medializuje, tak ti lidé se potom přece jenom starají, aby to jejich jméno nebylo poškozené tím, že si objednali exekutora, který proslul nějakými brutálními metodami na povinný. Přesně tak. Víte, to je zajímavé. Takže jsou a je jich dost takových těch exekutorů, kteří mají úspěšnost, protože tam je asi přímá úměra, nebo není tam přímá úměra mezi úspěšností a jako sílou těch metod, nebo ne, řekněme, není tam žádná přímá metod. Není tam žádná přímá úměra. Není to tak. Ono, víte co, když se vezmeme konkrétně ten exekutorský úřad Přerov, tak on má tak vysoký nápad těch exekucí, že logicky vymůže nejvíce peněz, protože on už na začátku má podhoubí k tomu, aby jich nejvíce vymohl. On dostane ročně 60 tisíc exekucí nových, které prostě vymáhá, a už z logiky té věci vyplývá, že ten jeho úspěch bude velký. Ono, když jich pak dostanete 5 tisíc a vy můžete z toho 2 tisíce, ale on z těch 60 je 35 tisíc, tak opticky to pak vypadá, že rozumím, ten exekutor je velmi úspěšný. A pořád je to polovina nebo něco pod polovinu, ale 2035 je rozdíl. Ano. Přesně. Chápu. Jasně. A jakým způsobem ti exekutory musí postupovat, protože přece jenom to není, ono to vypadá, jakože pošle složenku nebo jak se říká tomu dokumentu, který z toho máte na mysli dobrovolnou částku. Výzvu k plnění. Ano, dobrovolnou výzvu k plnění, přesně tak. A je vysmátý ten exekutor a vlastně těší se jenom na tu odměnu, tak ono to není tak jednoduché vlastně. Ono se říká, že ti exekutory
exekutoři právě se musí uživit tím, jak velké částky si inkasují v podobě těch odměn, tarifních odměn. Ale oni vlastně musí nejenom tedy posílat žádosti o výpisy z účtů bankám, oni musí hledat majetky těch osob, protože mnohdy ti povinní, někteří jsou tak vykutálení, že vlastně skrývají různé ty své majetky, nemovitosti a nebo nějaké částky přepisují na jiné osoby a tak dále. Potom samozřejmě vznikají ty excesy, kdy jeden exekutor přijde k bývalému partnerovi toho povinného a začne mu zabavovat majetek, to se také stalo, nalepovat mu jo, na ten majetek. Mm. On říká, že já s tím člověkem už nemám nic společného, on se zadlužil, ale proč vy mě vlastně zabavujete majetek nebo lepíte mi na něj nálepky? To jsou potom ty excesy, ale on to je vlastně velmi těžká ta agenda. Zase na druhou stranu, kdybychom tady měli trošku jako chápat ty exekutory. Ono taky není nic moc, protože mnozí z těch povinných mají radost z toho, že nemusí splácet ty dluhy a zase pořád to nejsou ti lidé, kteří se dostali do těch dluhových pastí, ne přímo vlastní vinou, ale prostě rozpůjčovali si. V tuto chvíli se bavíme podle těch statistik, které my v asociaci máme, o cca 22% lidí. Jakých? Z celkového procentech? Počtu dlužníků. Myslíte, kteří, 20%, kteří dělají kteří to dělají tak, jak byste přesně řekl. Programově. Přesně tak. Uh-huh. Jo, a furt tady máme bezmála 80% lidí, kteří jsou na tom úplně jinak, ale bohužel ti, kteří to dělají programově a umí to ukrývat ty peníze a umí tohle a umí tamhle to, se většinou s tím vykonavatelem vůbec nepotkají. To je na tomto smutné, že se s nimi spíš potkají ti obyčejní lidé, kteří někde pracují, ale bohužel těch exekucí mají 5 a splácí zatím tu první nebo tu druhou a on přijde ten exekutor, který je 5. na řadě k ním domů. A může to být třeba i tak, že v rámci té etiky a morálky, kterou ten exekutor vede, když nevymůže nějaké větší pohledávky, a jeho to hrozně štve, že jo? Protože on do toho investoval svůj čas, prostředky, lidi, které zaměstnává, aby vyhledávali ten majetek a tak dále, a přesto ty peníze z něj nevymůže, tak potom o to více zvýší ty náklady na řízení, anebo třeba ty odměny na těch pohledávkách těch obyčejných lidí, od kterých ty peníze získat může. Víte co, já bych to postavila možná do jiné roviny. Někteří exekutoři se zvykli účtovat náklady v neskutečně horentních sumách, proti čemu se ale vždycky dá odvolat. Přijde vám vyúčtování, je tam možnost, můžete se bránit, můžete chtít detailní rozpis nákladů. Furt tam existuje obrana. Já v tom vidím ale úplně jiný problém v tom, co jste řekl. Oni si ty náklady, které vynaložili na vymáhání té pohledávky, kterou nakonec nevymohli, samozřejmě dávají jako daňový náklad a tím snižují zisky těch úřadů a tím pádem i odvody daní. Neříkám, že to dělají všichni, ale máme zmapovány případy, kdy exekutor byl jeden den v jednom městě, objel tam 7 dlužníků, ale každému dlužníku naúčtoval cestovné, jako kdyby tam jel kvůli němu. Jasně. To jsou věci, to je zajímavé. Dávají ty náklady. Někteří, ano. A náklady na cestu, to znamená zhruba kolik? Z jednoho do druhého města, zřejmě 30-40 kilometrů. No počkejte. Teď si vemte, že jede z Přerova do Aše. No, samozřejmě, to je ten extrém. Jo. Jo. Ne, to není extrém, pozor. Jo. To je naprosto běžná praxe. Naprosto běžná praxe. A on si tu částku taky může samozřejmě nadhodnotit za tu cestu. Ne, já si myslím, že tam je to snad nějak stropovaný, jo, ta jo. Částka. Ale právě proto se jim vyplatí napsat, že byli u 5 lidí. Pronikla tímto exekutorská lobby do dalšího pilíře, nejenom do legislativy, to znamená zákonodárné moci, to znamená parlament, dolní komora, horní komora, poslanecká sněmovna, senát a exekutivy, to znamená vlády, ale i do justice a to rovnou na ústavní soud, když vlastně soukromým exekutorům samotný ústavní soud přiřkl tato práva jako veřejných osob těm vykonavatelům. Víte, já si myslím, že
ústavní soud ve chvíli, kdy o tom rozhodoval, tak o tom rozhodoval za situace, kdy měl na stole pouze právo, pouze zákon, nic jiného, kdy nikdo nikdy nepřihlídl k tomu, co tím může být způsobeno. Nemyslím si, že to rozhodnutí bylo špatné. Po právním hledisku oni dostali naprosto právo. Nicméně podle mě nepřihlídli k tomu, co tím způsobí. Stejně jako ty politici v roce 2001, které také nepřihlídli, co to způsobí. Bývalý ministr Robert Pelikán, ministr spravedlnosti Robert Pelikán z hnutí ANO, prosadil snížení tarifních odměn exekutorů. Jaký to má reálný dopad? Jaké odměny měli exekutoři dříve a jaké mají teď, když se tady bavíme právě o těch odměnách? Protože ti méně slušní exekutoři, jak jsme zmínili, si ty náklady dohoní někde jinde, třeba na nákladech řízení nebo na větším nátlaku na těch povinných, takže můžeme to teď hodnotit už několik let potom, co to vyšlo v platnost, jestli to přineslo nějakou větší spravedlnost a disciplínu mezi exekutory. Co myslíte? Nepřivedlo. A já jsem to říkala od začátku, snížení odměn, tarifních odměn exekutorům nepřinese vůbec nic dobrého. Naopak, v praxi jsme se začali setkávat od té doby s tím, že exekutor přijede na mobiliární exekuci, všechno jenom oblepí a odveze jednu jedinou věc. Náklady přijdou třeba ve výši 7-8 tisíc. Za provedení této mobiliární exekuce. Takže to je jasné, že tam promítají vlastně tak, ty odměny. Zkuste jim vzít někde a spolehněte se na to, jasně, že si najdou cestu, jak se k těm penězům dostat zpět. Já si myslím, že odměna exekutora není, a nebavím se o bagatelních pohledávkách 100 korun, 70 korun, 800 korun, 1000 korun, ale ve chvíli, kdy je dluh 30 tisíc a vyšší, tak odměna exekutora ve výši 7 865 korun není nezaplatitelnou částkou. Nezaplatitelnou částkou se stávají v tu chvíli ty další náklady. A není to tak právě potom, že to bylo jaksi propracované už předem a oni věděli, že potom, když se budou vytvářet různé statistiky, kolik exekutoři si reálně za rok vydělali na odměnách, takže ty částky na těch odměnách se budou moct schovat pod ty jednotlivé položky. Takže opticky v těch statistikách to bude vypadat tak, že ti exekutoři ano, mají mnohem nižší odměny, je to super, zatočili jsme s nima, je to fajn, ale v podstatě ty částky, které oni si promítnou do nákladů řízení, budou skryté a v těch statistických tabulkách, kolik si vlastně exekutoři vydělali ročně na odměnách, vlastně tam ty údaje zahrnuté nebudou, to znamená, že opticky to bude vypadat, že jsou ty odměny daleko nižší. Ano, může to tak vypadat. Přesně tak. My jsme se tady před vysíláním bavili ještě o jakési tabulce, nevím, jestli to dělá přímo vy, anebo jestli ne, to je. Ne. Kolik si exekutoři vydělali na odměnách v rámci jednoho roku? Vycházeli jsme z analýzy, kterou v roce 2005 k teritorialitě dělal pan doktor Plaček s panem doktorem Smrčkou. Já o ní mám obrovské pochybnosti o té analýze jako takové, podle mě je úplně nesmyslná, ale jsou tam zajímavá data v jedné věci. A to jsou zajímavá data, která se týkají nápadu exekucí na jednotlivé exekutorské úřady před teritoriálním systémem a po jeho případném zavedení. Jestliže si vezmeme, že exekutorský úřad, ať teda jako půjdu po někom jiným, ať nejdu jenom po Přerovu, i když ten je opravdu nejmarkantnější, má ten největší nápad, tak když půjdu po něm, tak má nějakých 60 tisíc exekucí ročně, v roce 2015, 2016 měl takovýhle nápad a vemete-li si 60 tisíc krát, jenom budu počítat 8 tisíc korun. V případě, že by vymohli všechno. 6x8 je 48, pamatuju se to ještě správně ze školy, ano, tak jsme na 480 milionech ročně jenom na odměnách. Na odměně exekutora, která je necelých 800 korun. Ty čísla jsou závratná, astronomická, ale jsou takové, jaká jsou. Teď těch
480 milionů můžeme vydělit těmi 160, a to už je vyšší dívčí. To nemáme kalkulačku, ale to je vlastně počet těch exekutorů, který působí v České republice dnes, je jich 160 zhruba. To by bylo docela zajímavé, kolik vlastně odměny vychází zhruba tak na jednoho exekutora průměrně, ale samozřejmě to je velmi jiný nápad. Zakázek. Tam jako bychom skutečně měřili neměřitelné, někoho z 5000 exekucí a se 70 000, tam se ty průměry dělají skutečně velmi špatně. My jsme se tu bavili o lobby některých politiků, jejich kámošů nebo asistentů na profit z dnešní podoby exekutorského řádu, ale zeptám se vás takto. Funguje u nás v České republice cosi jako provázanost některých velkých věřitelů a určitých exekutorských úřadů. To znamená, někteří velcí věřitelé už mají vypěstované dlouholeté vazby nebo vztahy, styky na některé konkrétní exekutory. Ano, mají. A to víme, to je prokazatelné. Jak se nám dostávají exekuční příkazy do ruky, tak přesně vidíme, kdo pro koho vymáhá. Ta jména se skutečně opakují. Byly medializované některé takové kauzy, abychom to opět něčím doložili? Já si myslím, že i data, která jsme předávali, se nějak částečně promítly, jestli už v deníku N, kdy se řešila nějaká provázanost exekutorů a právníků a těch původních věřitelů. Pokud máte teda tak ještě k dispozici. Máme, určitě. Tak to bych asi potom poprosil. To je určitě, velmi určitě. Zajímavé. Třeba tam najdeme nějaké další zajímavé vazby. Mě to baví totiž se tím pokutávat různě i v rámci hlídače státu a různých takových těch serverů. Ale některé exekutorské úřady dokonce platí věřitelům, když jim přihrají některé exekuční zakázky. Myslíte, že bychom to mohli nazvat exekutorskou mafií? Ano. Děje se to běžně, děje se to stále? Víme, že se to děje, nejsme schopni to prokázat. To je ten problém. No, protože ne každý exekutor je tak hloupý, jako byl Polák, že jo, aby měl s dopravním podnikem na to smlouvu, že mu malou domů ještě vrací a ve chvíli, když jde do insolvence, jako oni se o to přihlásili. Ty věci jsou skryté, velmi špatně rozkrytelné, bych řekla. A řekla bych taky, že oni už ti páni exekutoři, někteří jsou mnohem chytřejší než byl Polák. Tak chybami se člověk učí a tak. Ty metody se sofistikují postupně. Přesně. Padla tu řeč o poradenské firmě Extend SRO, Elena Hopa, asistenta Marka Bendy ODS, ovšem to je jenom malá ryba. Máte vytipované nějaké velké advokátní kanceláře, které by měly stát za obrovskou lobby exekutorů, které si třeba Česká advokátní komora najímá, aby lobovali nebo aby chránili jejich zájmy, zájmy exekutorů, prostě aby udrželi ten současný stav, to status quo? Přiznám se, co se týká advokátní kanceláře, tak absolutně vůbec. Pro nás jsou mnohem důležitější ty vazby, kdy víme už předem, ve chvíli, kdy přijde ten exekuční příkaz, tak už se nemusím podívat ani dolů, ale vidím věřitele, anebo vidím toho, kdo pohledávku koupil, protože to je teď obrovský boom, překupované pohledávky, tak už vím, který exekutor bude na té hlavičce. To znamená, že existují exekutoři, kteří se zabývají tím, že procházejí ty jednotlivé pohledávky a kupují a třeba překupují? Ne, nejsou to exekutoři, jsou to třeba firmy jako Tesiledita a spousta jiných firm. A bohužel se nám poslední dobou rozmáhá ten nešvar, že firmy, které skoupily balíky pohledávek, nám dneska žalují pohledávky, které jsou promlčené. A protože ten dlužník neumí namítnout promlčení nebo není schopen si vyhledat, že je to promlčené, tak se proti tomu nebrání a stane se z toho vykonatelná pohledávka, kterou exekutoři vymáhají. Která je vlastně zadaná na protizákonné jednání v podstatě. Je, ale bohužel náš zákon je postaven tak, že se musí bránit dlužník. Musí on namítnout promlčení. Soud nemá pravomoc toto udělat. Já myslím, že tady panuje právě ta prezumpce neviny, nikoli napoleonský kodex, že když já ti řeknu, že jsi vinná a ty mě prokaž nevinu, ale funguje to naopak, že stát musí prokázat tu vinu, nebo respektive ten, kdo někoho obviní, tak musí přece prokázat tu vinu toho člověka. Bohužel oni prokáží pouze to, že si ten člověk u nich půjčil, nebo že ten dluh vznikl. Ale oni by byli blázni, kdyby řekli, je to promlčený, my už to nemůžeme žalovat. Jasně, tak to zkusí. Zkusí to. A ten soud bohužel tu pravomoc nemá. Aha. Ale to je o zákoně.
to je o tom, že zákon říká, že namítnout promlčení musí vždy ten povinný. Takže zase něco, co stát prošvihl, se mohl pokrýt. Ano. Tak třeba za 5-10 let. No, se dočkáme. Se dočkáme. Přesně. Až bude pozdě, oni vymyslí nějaké další metody a tohle už bude outdated. Přesně. Co třeba společnosti, které přes tyto advokátní kanceláře zadávají exekuční zakázky těm jednotlivým exekutorům? Protože vedle pojišťoven tu máme, nevím, dopravní podniky napříč celou republikou a to se právě dostáváme k jednomu chapadlu té exekutorské chobotnice mafie v podobě Vratislava Mináře, kterého jsme tu zmínili v souvislosti s těmi třemi firmami Tesil Editas, Credit Management a tak dále. Víte o nějakých třeba dalších? Víme, je to právě to, co jsme nějakým způsobem řešili. A jsou to věci třeba, kdy víte, že moje výživné, server, který pomáhá matkám či otcům vymáhat výživné, má taky najaté všeho všude jednoho, dva exekutory, kteří to pro ně vymáhají. Ta provázanost je tam úplně, úplně všude, ale říkám, problém je... Musí osvětí prostředky. Ano, problém je jí dokázat. To je ten problém. Máte třeba k dispozici jména těch exekutorů, který jsou provázený na ten server? To je taková otázka, na kterou si neodpovíte, protože... Klidně odpovím jedním z nich je doktor Podkonický. Tak to je zajímavé, vidíte. To jméno už jsme někde slyšeli, teď si nevybavím, kde přesně v tom našem rozhovoru jsme ho slyšeli, v jaké souvislosti s nějakým politikem. Ale teď si nevybavím a to nevadí. Vymáhání Tesil Edita. Možná Tesil Edita. Ano, ano, to jsme zmínili v tom roce 2007. Mm-hmm. Blížíme se k závěru našeho rozhovoru. Jaké máte vytipované advokátní kanceláře, které navyšují náklady členům asociace exekutorů? Když bychom to vysvětlili, tak jak jsme se tu bavili o těch tarifních odměnách exekutorů, že si jejich snížením promítnou do jiné položky, třeba do nákladů. Máme řízení. Dvě. Máme jo, dvě. Existují? Víme, ano, víme o dvou, já se omlouvám, jmenovat je nebudu. Ale víme o nich a ve chvíli, kdy se nám dostane exekuční příkaz, kde oni zastupují toho oprávněného, tak samozřejmě chceme rozúčtovat náklady právního zastoupení. A možná byste se divili, jak rychle ty náklady potom mizí. Já se vás nebudu ptát, jaké speciální advokátní kanceláře tohle dělají, ale zeptám se vás jinak, u koho jste si zadali rozúčtování těch jednotlivých úkonů? Tak my si je zadáváme u těch exekutorů, což je super. Ale ne u všech, já se ptám u jakých. K tomu se dobereme k těm firmám, na které se vlastně ptám. Ale tam se vlastně jinak, jo? To znamená, že ta nezisková organizace, která... Chápu. Víte, dobře, tak byl to pan doktor Míka, byl to třeba například pan doktor Kubes. Máte třeba nějaké další typy exekutorů nebo exekutorských úřadů, které darovaly nějaké nespecifikované finanční dary konkrétním politickým stranám? To je taková taky trošku otázka na tělo. Víte, jsou takové, je to naprosto dohledatelné, všechny ty účty jsou transparentní ve většinou. A člověk musí znát ta jména, to je právě ten problém. Jo? Když člověk nezná ta jména, tak to nedohledá úplně tak snadno. Dohledáte, protože ono ve spoustě případů je napsáno u toho i exekutorský úřad a jaký. Aha. Lze to dohledat poměrně hravě. Ono ale asi teď nejde o sponzorské dary, které jdou přímo nějakým způsobem těm daným politickým stranám. Ty částky máme určitá omezení, nebudou nějak markantní a oni ty exekutoři už se taky dneska dají pozor. Jasně. Ale nicméně je spousta jiných věcí. Jsou věci, jak může exekutor sponzorovat sport, jak může exekutor pořádat plesy, jak může někdo dávat různé hmotné dary městům a podobné věci. To by možná mohlo představovat také téma v některých našich příštích pořadech. Protože to jsou hodně zajímavé věci. Každopádně já už vás tady nebudu trápit s těmi konkrétními údaji, abych vás ještě nedostal do nějakých problémů. Tak jsme si to spolu příjemně popovídali, velmi pozitivně, co říkáme ano. o tom, ano. jak naše republika skvétá, ano. jak pečujeme o tu naší křehkou květinku demokracie, tak. jak jsem slyšel žvanit nějaké politology v rádiu na mainstreamu kdesi, jak si tu krásně žijeme, tak co nám bývá popřát, milí posluchači, radujme se, veselme se, užívejme plody plyšáku sametové revoluce, doufejme, že až dojdete k vašemu vozu, tak nebudete mít za tu dobu, co jsme tu spolu hovořili, propíchané pneumatiky. Stalo se vám to někdy?
povolený kola už jsem měla. Ale jako jinak jako propíchaný pneumatiky se všimnu velmi rychle, takže je to dobrý. Třeba o kolečko víc budete mít. Tak, no, mám někdy spíš o kolečko míň, ale... Jasně. Tak příště si třeba můžeme popovídat o tom, jak někteří exekutoři nebývale zbohatli. Ne, že bychom jim to nepřáli, oni se určitě nadřou a umí se otáčet, když si staví ani ne vily, to jsou přímo novodobé hrady. Tuším někde u Stodůlek nebo Nových Butovic tady v Praze, co má nějaký exekutor postavený, to jsme právě probírali s někým, už nevím s kým. To je skutečně hrad, to není ani vila, to je opravdu obrovský hrad. Tak kde pak nám na to vzali chlapci a děvčata? To určitě mnohé posluchače z nás zajímá. Takže o tom si můžeme popovídat třeba příště. Co vy na to? Určitě. Denisa Rohanová, předsedkyně České asociace povinných, byla hostem u nás na Svobodném vysílači. Deniso, my vám děkujeme, mějte se krásně a já taky děkuju. Těším se na příště. Já taky, hezký večer. Prosím, přidejte si odběr našeho kanálu Svobodného vysílače Rádio SV / Studio Tapin Radio. Když tento řetězec zadáte do vyhledávače YouTube, tak vám vyjede přímo tento kanál. Prosím, přidejte si náš kanál, abyste nezmeškali žádný z našich pořadů, které budeme vysílat na Svobodném vysílači. To by bylo všechno pro dnešní večer. Od mikrofonu vás zdraví Vítek. Doufejme, že jste se mnoho lecos nového dozvěděli a budeme se těšit příště. A třeba nám napište nějaké podněty, co by vás třeba zajímalo v rámci exekucí. A my vám na vaše otázky určitě prostřednictvím Denisy Rohanové rádi odpovíme. Hezký večer.